Když se dnes podívám na události, které se vysílají ve zprávách, nestačím se divit, co v nich vidím. Teroristické útoky, války, politické boje, spousta neštěstí, chudoby, utrpení a smrti. To přece nemůže být reálný obraz světa. Bože, jak můžeš něco takového dovolit? Tolik neštěstí. Tak snad udělej něco. A Bůh jasně řekl, už jsem něco udělal, učinil jsem tebe. Naše odpovědnost se nevztahuje pouze k příbuzným, ke křesťanům nebo k sympatizantům. Nikdo nesmí být vyloučen. Je vždy jednodušší starat se sám o sebe a svalovat odpovědnost na druhé. Jít po vyšlapané cestě a připojit se k okolí. Lidi se obávají vlastní bídy, ale nemoci, bolesti druhých jsou pro ně přítěží. Naše škola připravuje studenty na to, aby nežili jen napůl, s falešnou sobeckou radostí, bez spoluodpovědnosti, bez ochoty pomoci a bez blíženecké lásky. Naši studenti jsou připraveni převzít odpovědnost. Bít se za práva lidí a jít i kamenitou, strmou cestou i proti proudu. Obohacují život druhým lidem, činí jej plnohodnotný, radí jim, jak smysluplněji a lépe žít. Nabízejí své ruce i srdce ve službě druhým. Neboj se a jdi za svým cílem. Nemusíš být za každou cenu první, ale běž. Hlavně nestůj na jednom místě. Nepřešlapuj, ale jdi stále vpřed. Na žádné cestě nejsi nikdy sám. Každé malé dítě se při prvních krůčcích jednou rukou drží táty a druhou se opatrně zhýbá pro hračku. Ani ty nezapomínej na svoje životní jistoty.